Takže zdarec lidí, tady já Bonbič a dneska se zahrajeme zase BS-ko, jo. A v dnešním díle to bude takový asi rychlejší díl. Až vám jenom chci ukázat nový skin, který jsem dostal. Teda ne, dostal, koupil jsem za 30 gemů. A to tenhle ten skin na kol, to ten jeden z těch. Já jsem blíž, že na tohle účtu zatím na život hlavního z druhého videa zatím nevychází. Tak tam kupovat pasy nebudu a místo bude kupovat skiny. Zatím jsem v plánu. Až jako poprvé pravdu si na tohle určitě stejně mít pasy kompletně bych nestíhal, odhaduju. Měla tuhle tu hádám, že nedáme. Když třeba to dám maximálně do nějakého toho 50. týru a víc ne. Jo a za druhý. Zkusíme v tomhle dílu rozjet dělání questů. Takže tak no. Jak vidíte ty retrospektiv názvy. Já jsem to myslím si, že v jednu dobu nahrál na 300 pohárku nebo kolik. Ne 600, dvakrát tolik. 600, skoro 50. A to je taky důvod ten. Protože teďka jedu tak hrozně napřed. A snažím se to brát chronologicky, ten skin, si jsem koupil přednedávnem. Asi měl 60, nějaký 50 gemů, pár jsem získal z minulého videa. Z Brawl Passu. Takže tak no. A to asi tady střihnu. Víte, víc tu hru tady necháme se vypadá, že stejně to prohráme. V dnešním díle budu jakoby hrát za Brawlera, na kterým dáme ten 10. rank. Já už v tuto dobu mám. A bohužel v tu dobu, kdy jsem získal to natočen, nemám. Takže tak no. A jsem teda má jeden quest splněný, já se podívám, který to je přesně, jo. Za nějak ty enemy. Co mám jít, myslím, jo, big box. Ok, nic nepadlo, co se dá dělat. Takže to bude pro tohle video všechno. Já v příštím díle se více zaměříme ty questy. A s kým čus?